hlaseči. Tady hoří chata v horním podluží chata. Zadechané v kleskrení. Musíš pomalu. Musíš pomalu. No jo, musíš pomalu, no, to je pravda. Přeju ti všechno nejlepší, hodně, hodně zdravíčka a vydrž to ještě se mnou nějaký rok. Stačí. Hlavně ještě do dalšího života, mnoho, mnoho let s náma, abys to vydržel. Hlavně s těma vnoučatama, pravnoučatama a ať se máme rádi. Všechno, ještě ty. Mirečku, ať kvetou růže na tvojich tvářích, z očí ať ti blahozáří, ať nepocítíš v životě žáden klam, to ti všichni přejeme k tvým osmdesátinám. Milý můj tatínku, dědečku, přeju, jo, já s tou svojí celou rodinou ti přejeme hodně štěstíčka, zdravíčka, ať si ještě užiješ aspoň ty stovky. Jsi blbej, a to je bratr, to ne, jako. Já nevím, už, co bych řekla, no, prostě mám početnou rodinu, jsem ráda za ní, ale jsem ráda hlavně za tebe, za mamku, takže opravdu všechno nejlepší a hodně zdravíčka. Takže milý tatínku, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, užij si krásně ty lázně i s mamkou a ať ti všechno vyjde to, co by si spřál ještě poznat, nebo tak. Mirku, my ti přejeme všechno nejlepší. Zdraví, veselou mysl a buď mezi námi ještě hodně, hodně dlouho, ať si tě užijeme. To ti přejou Laščůvkovi a Čermáková. Ahoj, dědo.
přejeme ti všechno nejlepší ještě jednou k těm 80. Hodně zdraví a štěstí, všechno, co si můžeš přát. Za moji celou velkou rodinu. Ještě můžeš ty něco říct dědovi. Tak všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Takže strýčku Mirku, my ti přejeme k tomu dnešnímu dni, sice teda k zítřejšímu, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, ještě nějakých 20 let. Hodný děti, vnoučata a tak dále, samozřejmě i sourozence, jako je tady. Teta. Olina. Zegra. Sestra. Marie. Bratr. Vlastík. Sestra Jára. Sestra Míla. Švagrová. Ála. Bratra. Ála. A můj manžel, já jako netaž, můj Tonda. Manžel. Tonda. Takže ti přejem hodně štěstí, hodně zdraví, hodně ty lásky. Všechno nejlepší, dědo. Všechno nejlepší, Mirečku.